Dobrý večer. V noci a včera a v noci na dnešek ještě na východě Česka intenzivně sněžilo. Do dnešního rána nejvíc napadlo na Lysé hoře v Beskydech až 20 cm. Celkem tam tedy leží 61 cm. Tlakovou níži, která ho přinesla, pojmenovali němečtí meteorologové CISI. Evropou prochází už od minulého víkendu. Začalo to právě o víkendu vydatným sněžením ve Španělsku a v Portugalsku, pak v pondělí v Alpách a u nás a předevčírem sněžilo v Polsku a včera a v noci na dnešek zase v Rusku. V Moskvě napadlo 25 cm sněhu. U nás sice sníh v nížinách taje, ale pořád ho zůstává dost. Třeba v Praze na Libuši leželo ráno 12 cm. No a tady je zřejmé, že záběry z Prahy se na první pohled od těch ze Šumavy moc neliší. Na Hradecku a v Ostravě už sníh zmizel. A dokonce se ukázalo i kousek sluníčka. No a podobně to bylo i s teplotami, třeba na Znojemsku. Tam při 8 stupních Celsia do odpoledne sníh nevydržel. No a právě tající sníh mírně zvedal hladiny řek, například Berounky, ve Zbečně je asi o 20 cm výš než před pondělním sněžením a protéká tu asi o třetinu víc vody. No a teď, jak to bude s počasím dál? Nejdřív teploty, v noci bude chladnější západ Čech, minima se dostanou 3 stupně Celsia pod nulu. Naopak na jižní Moravě zůstanou 3 nad bodem mrazu. No a přes den to je vidět vpravo, do 6 stupňů Celsia, celodenní mráz jen na horách. A sněžení přes den bude spíš zanedbatelné. V noci to je vidět vlevo, to ale bude jinak. Nejdřív bude sněžit nad 800 a pak nad 300 metry nad mořem. A nejvíc sněhu by mělo napadnout na Vysočině. Do 9. hodiny dopoledne až 10 cm. A právě pro Vysočinu platí i výstraha od půlnoci do zítřejší 9. hodiny raní. A kromě toho je tu i výstraha před náledím. To by se kvůli teplotám pod nulou mělo místy tvořit v západní polovině Česka. Do konce týdne bude na horách sice mrznout, ale na vydatné sněžení to nevypadá. Sněhové vločky se v pátek můžou objevit na 400, v sobotu nad 800 a v neděli znovu nad 600 metry nad mořem. Už zítra se poběží v Oslu první závod mistrovství světa v biatlonu. ČT Sport bude samozřejmě u toho a tady je počasí v Holmenkollenu. Zítra odpoledne teploty budou lehce nad nulou a vítr podle modelu maximálně do 3 metrů za sekundu. No a teď už snímky ze sociálních sítí. Ráno se ukazovalo slunce skutečně v Česku spíš jen výjimečně. Tady na srovnávacím obrázku je vidět, nakolik sníh v průběhu dnešního dne od toho včerejšího dne roztál. V nížinách velmi rychle ubývá. Na některých místech ale zůstávala ještě po ránu zasněžené, zůstávaly zasněžené i ploty a ještě jih Moravy, tam se objevil přechodně i silnější vítr. No a tady už to stávající, co se týká srážek, déšť, který postupně přechází nad 800 metry nad mořem ve sněžení. Vidíte, že teď prší aktuálně v celé západní polovině Čech. No a tady už jsou snímky z Družice, které ukazují důvody. Pro nás nejdůležitější je oblačnost, která přichází od západu. To je fronta, která nad střední Evropou zpomalí svůj postup dál směrem k východu a bude tedy ovlivňovat naše počasí. Navíc se tam vytváří další tlaková níže a ty tlakové níže znamenají jediné. Bude převládat v následujících dnech pořád hodně oblačnosti a pokud se ukáže sluníčko, bude to záležitost jen výjimečná. A vidíte, že tady na modelu přibývalo i těch fialových odstínů barev, což naznačuje fakt, že by se tedy postupně mělo v polohách nad 300 metry nad mořem u nás jednat o sněžení. Jinak v nížinách budou srážky smíšené anebo dešťové. Takhle to bude vypadat v noci na západě Čech až minus 3, jinak minus 1 až plus 3 stupně Celsia nejnižší ranní teploty, ty nejvyšší odpolední mezi 2 až 6 stupni. No a převládající zataženo, přechodně oblačno až v odpoledních hodinách na severozápadě. Už jsem naznačila, že se i zítra bude vyskytovat zpočátku sněžení v polohách nad 300 a později během dne ve vyšších nadmořských výškách se bude jednat tedy o srážky sněhové. V pátek přechodně polojasno, ale vidíte, že i na víkend nás čeká pořád hodně oblačnosti. Sobota bude teplejší na jihu Čech, tam budou maxima až k 10 stupňům, jinak 4 až 8. No a mezi 3 až 7 stupně Celsia se budou držet odpolední teploty v neděli. A příští týden relativně teplotně vyrovnaný, okolo 4 nebo 5 stupňů Celsia budou nejvyšší odpolední teploty, ranní minima budou stále padat pod nulu. Na horách bude sněžit, v nížinách pršet. Teď už události.